Jak to, že máš výhoda? Jak to? Výhoda jeden? No. Můj on je oslintanej. Můj! Ne, mámo. Počkej mu to pusat, mu není zima. Ale kočár má vodel do rybníčku, teď se popošu. Adámku! Tak jdem ke skalku. Jde, čau. Jo. Čau, dělou. A kde mám kafe? Tam. Papa. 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 Čau. Papa. Papa. Děkuji, čau. Jsi mladý.